Dobrý den, přátelé. Je pondělí 1. července, začínáme nový týden, začínáme druhou polovinu letošního roku. Dnešní den je letošní 183. a do konce roku zbývá taktéž 183 dnů. A navíc je první den letošních letních prázdnin. V tento výsostný den letošního roku mají svátek Jaroslavy. Ženské křestní jméno Jaroslava i jeho mužský protějšek Jaroslav představují slovanská jména. Významově je příbuzná i se jménem Jaruše. Vznikla ze slovanského slova jary, význam tohoto slova je bujarý, anebo také prudký či silný. Ze stejného jména se vyvinulo i označení proroční období. Jméno Jaroslava se tedy ze slov Jarej a Slav, tedy slavný, překládá jako slavná svojí bujarostí a nebo slavná svojí silou, přeneseně pak v pozdějším významu také jako ta, která slaví Jaro. Jméno Jaroslava se vyskytuje i v jiných jazycích, především ve slovenštině, ruštině nebo srbochorvačtině. Polskou verzí jména je Jaroslava s dvojitým V. Jméno Jaroslava patří mezi ta oblíbenější, neboť svým počtem 101 920 je na devátém místě, co se četnosti týče. A nejen Jaroslavy mají dnes svátek, spolu s nimi slaví své jmeniny i jiní zcela Vesna, a pak Děpolt a Teobalt. A dnes je také Světový den architektury. Tak to bychom měli úvod úvodu. A nyní se zcela vážnou tváří otevřeme malé historické okénko. 1. července roku 1300 ve Vlašském dvoře v Kutnéhoře začala ražba pražského groše. 1. července roku 1415 mistr Jan Hus píše svůj poslední list z Kostnice. 1. července 1420 v období od 1. do 8. července byl v Praze zpracován a vyhlášen společný husitský program zvaný Čtyři artikuly pražské. Obsahoval požadavek svobodného kázání slova božího, trestání smrtelných hříchů u všech osob stejně, přijímání svátosti oltářní pod obojí způsobou a odejmutí světské moci kněžím. 1. července 1569 – došlo ke stvrzení sjednocení Polského království a Litevského velkoknížectví Lublinskou unii. A roku 1851. července v Habsburské monarchii byly vydány první poštovní známky. Některé zdroje uvádějí datum 1. červen. A v roce 1863. 1. července svou činnost v Praze zahájila Česká eskomptní banka. Byla založena za účasti předních pražských bank jako první ze série bankovních ústavů v Praze. 1. července 1863 v průběhu americké občanské války začala třídenní bitva o Gettysburgu, ve kterém byly síly Konfederace poraženy armádou Unie. Střetnutí zvrátilo průběh války ve prospěch severních států. A 1. července 1883 byl v Praze vydán pod názvem Abecední seznam dosud ohlášených PT abonentů pro ústřední síť telefonickou první telefonní seznam. V roce 1899 1. července v Ústí nad Labem byl zahájen provoz elektrické tramvaje a roku 1908, opět 1. července, signál SOS byl zaveden jako celosvětový standard volání o pomoc. V roce 1916, 1. července, v průběhu světové války, v 7 hodin 30 ráno, začalo jedno z největších střetnutí konfliktu, bitva na Somně. A 1. července 1917 v rámci kerenského ofenzívy započala bitva u Zborova, v níž drtivě zvítězily Československé legie. 1. července 1930 Československé státní aerolinie uskutečnily první mezinárodní let letadlem Ford 5 AT na lince Praha Záhřeb. A 1. července 1960 v Československu vstoupila v účinnost další správní reforma, která zrušila správní reformu z roku 1949. 1. července 1967 rozhodnutí ministra dopravy Aloise Indy byla zřízena rozdělením dosavadního střediska pro rozvoj silnic a dálnic nová rozpočtová organizace ředitelství dálnic pro zajištění a uspořádání investorské a správní činnosti v souvislosti s budováním dálnic v Československé socialistické republice. 1. července 1986 v Praze byly do provozu s cestujícími zařazeny velkokapacitní obousměrné tramvaje Tatra KT8D5, první československé tříčlánkové stroje. A 1. července 1991 zástupci šesti zemí v Praze podepsali ukončení platnosti Varšavské smlouvy. V roce 1997 1. července byl předán Číně Hongkong. A v roce 2019, 1. července, vzniklo velitelství informačních a kybernetických sil armády České republiky. Tady bych mohl malé historické okénko ukončit, ale ono mi to nedá a musím se vrátit k roku 1899. Dnes uplynulo 125 let od narození fiktivní postavy legendárního profesora a dobrodružného badatele Indiana Jonese. Tato postava je nesmrtelná, asi proto se nedá dohledat její datum úmrtí. Možná by nám mohli říct něco blížšího jeho fiktivní manželka Marion Ravenwood a taktéž vymyšlený syn Matt Williams. A to už je opravdu konec pohledu do malého historického okénka, a protože nemáme žádné pranostiky, tak úvod uzavřeme pohledem na teplotní rekordy k 1. červenci. V roce 1969 bylo nejchladněji, plus 8,8 stupně Celsia, ovšem o 50 let později, v roce 2019, bylo nejtepleji 35,3 stupně Celsia. A to už je z úvodu opravdu vše, a tak se pojďme podívat, co se událo v mediálním prostoru. Hned na začátku si udělejme takovou malou rešerši toho, co se událo ve světě. No udělejme. Udělal nám ji Jan Campbell a dal jí název, jak národ ztrácí rozum. 27. června ve studiu CNN v Atlantě ve státě Georgia se uskutečnila první předvolební debata mezi uchazeči o prezidentský úřad USA z demokratické a republikánské strany Joeem Bidenem a Donaldem Trumpem. Bylo rozhodnuto uspořádat akci ještě předtím, než byli oba formálně nominováni jako kandidáti na nejvyšší post. To se stane na stranických sjezdech v červenci a srpnu, nedojde k neočekávanému doma i ve světě. Co činí debatu jedinečnou a z čeho by se měli poučit v české televizi? Poprvé od roku 1960 nebyli v hale žádní diváci. Mikrofony Bidena a Trumpa se přitom zapínaly až ve chvíli, kdy dostali slovo, aby se oponenti nemohli navzájem přerušovat. Připomínám, že jejich první debata v roce 2020 přerostla v hádku. Poprvé od roku 1912 se bývalý prezident postavil úřadujícímu prezidentovi. 81-letý Biden a 78-letý Trump jsou navíc nejstaršími uchazeči o nejvyšší post v americké historii. Kromě toho republikánovi hrozí vězení za padělání finančních dokumentů a v případě zvolení republikána Trumpa prezidentem hrozí trestní stíhání současnému prezidentu Bidenovi. Jedinečnou byla možnost pro vědoucí něco o komunikaci a jazyku uvidět v debatě Bidena a Trumpa kolektivní sebevraždu pro celou demokratickou stranu. Biden sípal, mumlal, vypadal unaveně. Není proto divu, že i pro demokratická CNN spočítala, že většina diváků přisoudila vítězství Trumpovi. Ex-prezidenta podpořilo 67% voličů, zatímco současnou hlavu státu volilo jen 33% těch, kteří diskuzi sledovali. Nabízí se otázka, kdo ze zahraničních lídrů může vážně diskutovat s Bidenem? Podle autora článku, jenom Bůh to ví. Sám Biden se o svůj názor podělil po debatě v restauraci Waffle House v Atlantě, tak hlásí CNN. Myslím, že jsme si vedli dobře. Na otázku zda má nějaké obavy ohledně svého projevu v debatě poznamenal, že je těžké hádat se selhářem. Biden na otázku zda je nemocný odpověděl, že ho bolí v krku. Konečně víme v české kotlině, proč se v české televizi lháři hádají, a jak národ ztrácí rozum. Praktické vývody z debaty pro identifikaci následků v české politice. Za prvé, Joe Biden potvrzuje obavy spojené s jeho věkem. Netrvalo ani 10 minut, abychom uslyšeli, kolik toho Biden ví o rozdílu mezi milionářem a miliardářem. Několik minut později jsme mohli uslyšet další perličku ve spojení s COVID. Konečně jsme porazili Medicare. To je přesně opak toho, co chtěl říci o zdravotním pojištění pro seniory. Za druhé, Biden promarnil příležitosti k získání bodů, přestože měl argumenty. Pokusil se být pohrdavým, když nabídl jednu ze tří tuctů ží. Marně s otevřenými ústy působil podivně nepřítomně. Jen stěží a bez problémů dokončil jen několik z maximálních dvouminutových odpovědí. Nevím jak a proč a o čem by Putin mohl s takovým prezidentem jednat. Za třetí. Otázky. Vzdává se Biden? Pokud se Biden po tomto debatu vzdá, kdo nastoupí? Z potenciálních kandidátů se o debatu zajímal aktivně v médiacentru CNN Gavin Newsom a viceprezidentka Kamala Harrisová. Nikdo se ale k převzetí kandidatury na prezidenta konkrétně nevyjádřil. Připomínám, že téměř všechny primárky již skončily a proto demokraté nemohou Bidena jako kandidáta jednoduše nahradit. Prezident by se musel sklání stáhnout, aby stranický sjezd v polovině srpna mohl nominovat jinou osobu. Za čtvrté, tam z Bidenova špatného výkonu těžil více a mohl ještě víc, kdyby se choval klidně a nadřazeně. V prvních minutách rozpravy se zdálo, že se mu to podařilo. Ale jak se Bidenovi přeřeknutí hromadili, Trump si dělal legraci. Opravdu nevím, co řekl na konci té věty. A pravděpodobně to neví ani on. Takové pohrdavé poznámky poškozují. O obhajování útoku na americký Capitol 6. ledna v dané chvíli a situaci nemluvě. Z uvedeného vyplývá, včetně hádky o golfových handicapech, že poraženými jsou američané a slepě věřící USA spojenci. Proč? Trump lhal, Biden se nedržel faktů a mířil pod pás. Označit Trumpa za stroskotance a obvinit ho z morálky toulavé kočky je skutečně na úrovni české televize. Více lidí se bude moci stát německými občany. Po čtvrtečním přijetí vládních reform, včetně změn v německých zákonech o občanství, prvním případu, kdy země souhlasila s tím, že lidem umožní mít více občanství, aniž by se vzdali svého stávajícího státního občanství, je nutné očekávat, že více lidí se stane německými občany. Osobně očekávám nárůst problému. Proč? Protože kontrola podmínek, které po prvním vlastním čtení zákona a komentářů nepotvrzují podstatné ulehčení a určité pravomoci orgánů místní nebo regionální zprávy, mohou podpořit korupci a podobné jevy. Připomínám, že dříve bylo německé občanství obvykle udělováno pouze jako výjimka státním příslušníkům členských zemí Evropské unie a švýcarským státním příslušníkům, Stejně jako jednotlivcům, kteří byli schopni prokázat zvláštní okolnosti. Konečně náš zákon dělá spravedlnost i naší rozmanité společnosti, uvedla v prohlášení spolková ministrině vnitra Nancy Frázeová. Konečně oceňujeme životní příběhy a úspěchy mnoha lidí v naší zemi, kteří emigrovali před dlouhou dobou a pomohli naší zemi posunout se vpřed. Vzkaz je jasný. Patříte k Německu. Připomínám, že přibližně 14 německé populace nemá německé občanství. Vládní údaje ukazují, že v roce 2022 bylo v Německu naturalizováno 168 545 osob, což odpovídá pouhým 3,1 cizinců, kteří žijí v Německu alespoň 10 let. Mezitím se stala veřejným tajemstvím skutečnost, že zaměstnanci Německého ministerstva zahraničí v čele s Analenou Barbokovou byli vyšetřováni, protože umožnili vstup do země migrantům s padělanými doklady. Informuje o tom rakouský deník Express. Demografie a migrační politika v EU silně připravují půdu pro nový národ s návodem, jak původní národ může ztratit rozum. V tomto kontextu se nachází znalost němčiny a také skutečnost, že v roce 2023 se Česká republika rozhodla výrazně rozšířit právní postavení a propagaci němčiny. Za tímto účelem bylo rozhodnuto aplikovat na němčinu část třetí Evropské charty regionálních nebo menšinových jazyků. Toto opatření vstoupilo v platnost 28. února letošního roku. Jazyková charta je smlouva Rady Evropy, která signatářské státy zavazuje k podpoře používání jejich tradičních menšinových jazyků ve všech oblastech veřejného života. Česká republika chartu ratifikovala v roce 2006, v platnost zde vstoupila v roce 2007 a v různé míře se vztahuje na Němčinu, Moravskou chorvačtinu, Polštinu, Romštinu a Slovenštinu. Česká republika se zavázala k realizaci 35 podpůrných ustanovení z části 3 charty ve prospěch Němčiny. To platí v osmi okresech. Cheb, Karlovy Vary, Falkenau, všechny v Karlovarském kraji, Reichenberg, Reichenberský kraj, Ausik, Ausický kraj, Krumau, Jihočeský kraj a Tropau, Moravskosleský kraj a Cvitau, Pardubický kraj. Jedná se o historický okamžik, neboť zákon specificky zaměřený na všestranou podporu Němčiny nebyl dosud nikdy od roku 1918 ani v České republice přijat. Kdo nevěří, nechci přečte Landes Echo, Das Magazin der Deutschen in der Tschechischen Republik ze dne 5. března 2024 a uvědomí si, že doba angličtiny podle nešířených, ale profesionálně provedených dostupných průzkumů končí. Bývalí ministři obrany Wei Fenghe a Li Shangfu byli vyloučeni z komunistické strany Číny. Kromě toho zmínění bývalí ministři byli zbaveni kvalifikace delegátů 20. celostátního sjezdu komunistické strany Číny. Tato rozhodnutí byla přeskoumána a schválena na čtvrtečním zasedání politbira UV komunistické strany Číny, uvádí se v prohlášeních vydaných po zasedání. Kvůli vážným porušením disciplíny a zákonů byly Li a Wei vyšetřováni v srpnu a září loňského roku na základě indicí, kterými se zabývala disciplinární inspekční komise Ústřední vojenské komise. Li i Vej vážně porušili politickou a organizační disciplínu a bránili se dokonce organizačnímu vyšetřování, které zjistilo, že za prvé, Li, který od března do října 2023 působil jako minister obrany, vážně porušil politickou a organizační disciplínu. Usiloval o výhody v personálním zajištění pro sebe i pro druhé. A za druhé, Vej, předchůdce Li, byl ministrem obrany od roku 2018 do března 2023. Závažně porušil politickou a organizační disciplínu tím, že pomáhal ostatním získat nepatřičné výhody v personálních opatřeních, přijímal dary a velké sumy peněz v rozporu s předpisy, zneužíval svého postavení a bral úplatky. Tito dva bývalí ministři obrany způsobili obrovské škody straně, Rozvoji národní obrany a ozbrojených sil a imič vysokých úředníků. Jejich porušení jsou svou povahou extrémně závažná a mají velmi škodlivý dopad, uvádí se v prohlášeních. Nevím, jaký osud čeká bývalé ministry, kteří ztratili rozum, pokud ho předem měli. Jeví se mi ale, že komunistická strana Číny rozum nestratila a nestrácí, což nelze tvrdit o současných politických elitách a vládnoucích stranách v Evropské unii. Jak další národ ztrácí rozum? Hlava kievského režimu Zelenský podepsal 26. června zákon, který určuje status angličtiny jako jednoho z jazyků mezinárodní komunikace v zemi. V tomto ohledu se nabízí následující krátká úvaha na téma jednoduchého problému z moderního života. Dáno, Existuje území, kde je podle oficiálních údajů ze sčítání lidu jazyk R, tedy ruština, mateřským jazykem 30% obyvatel a hovoří jim plyně téměř 100% obyvatel. A jazyk A, tedy angličtina, není rodným ani pro 0,01% populace a jen několik procent jim do určité míry mluví. Současně zakázáno používat jazyk R, tedy ruštinu, na veřejnosti ve sférách života a jazyk A, angličtina, získává oficiální status s požadavkem na jeho povinnou znalost pro mnoho kategorií občanů. Otázka zní, jak určit status takového území a kdo ztratil rozum. Národ to určitě není. Angličtina se de facto stává druhým úředním jazykem na Ukrajině, podobně jako je tomu u českých drah, které si ještě k tomu vybrali hned ten správný americký dialekt. Nevím zatím, jaký anglický dialekt bude povinný na Ukrajině. Jedno je ale jisté podle nového zákona. Státní zaměstnanci kategorii A, B a C, celé vedení ministerstv a odboru a tak vedoucí představitelé místních samozpráv a jejich zástupci, vojenští důstojníci vykonávající vojenskou službu na základě smlouvy, policisté středních a vyšších policejních služeb, státní zástupci, vedoucí a členové dozorčích rad státních podniků, státních vědeckých institucí a vysokých škol a tak dále a tak dále budou muset mluvit a pracovat v angličtině. Idiomatickém a složitém jazyce. To znamená, že špička administrativního a bezpečnostního aparátu musí dobře znát jazyk, ve kterém dostává pokyny z Londýna a Washingtonu, aby byly příkazy rychleji a jasněji prováděny. Kromě toho, aby neobtěžovali reprezentanty otrokářů, kteří se ocitnou na kontrolovaném území, bude jim poskytnuta možnost komunikovat s úřady pouze v angličtině. Pasové a všechny jiné doklady vystavené v angličtině nebudou vyžadovat překlad a všechna oficiální internetová zastoupení úřadů budou mít anglickou verzi. Aplikace DIA, ukrajinská obdoba českého portálu veřejné zprávy, jich zobrazuje dokumenty v angličtině Světe div se, a to vše před vojenskou porážkou ukrajinské armády, rozdělením státu a představitelnou přítomností cizích vojsk a občanů NATO, ale i odinut, včetně KLDR, na území, které se dnes nazývá Ukrajina. Jak Evropská komise ztrácí rozum. Nařízení Evropského parlamentu a rady, kterým se vytváří rezervoár talentů EU z migrantů ze dne 15. listopadu 2023, patří do skupiny varovných příkladů práce aparátu Evropské komise, který zřejmě neví, nebo naopak velice dobře ví, co dělá. Kromě toho je příkladem nepoučitelnost Evropské komise z historie. Nařízení Evropského parlamentu a rady totiž představuje důkaz neokoloniálního a neoimperiálního přístupu řešení problému, který nemá vůbec nic společného s proklamovanými principy dnes již mrtvé snahy o demokracii. Nový pakt o migraci a azylu výslovně uznal potřebu dále zkoumat rozvoj rezervuáru talentů EU. Tato iniciativa byla oficiálně oznámena ve sdělení Evropské komise přilákání kvalifikovaných a talentových pracovníků do EU z Dubna 22. Takže stará káva. Komise v rámci komplexního přístupu k řízení migrace zahájí s konkrétními partnerskými zeměmi talentová partnerství. Tady jsou jedním z klíčových aspektů vnějšího rozměru nového paktu o migraci a azylu a jsou realizována v souladu se sdělením Komise o přilákání kvalifikovaných a talentovaných pracovníků do EU. Rezervoár talentů EU podpoří realizaci talentovým partnerství tím, že poskytne nástroj, který uchazečům z partnerských zemích, které se těchto partnerství účastní, Umožní účinné umístěvání do zaměstnání v EU. Proto nevylučuji, že část české veřejnosti a voličů zástupců v Evropském parlamentu přivítá odpovědi bývalých, staronových a nových členů Evropského parlamentu na otázky ve spojení s uvedeným nařízením a dalšími podobnými produkty Evropského parlamentu a Evropské komise. Které ovlivňují život občanů nejen v České kotlině na léta, aniž by si tyto drahé byrokratické lahůdky s imperiální příchutí objednali, ale které budou muset zaplatit ze své kapsy a úspor bez práva na odvolání nebo dovolání. Na to navažme komentářem Františka Ročka, tak jak jej uveřejnili první zprávy. Prezident číslo 46 Biden. A prezident číslo 45 Trump ve čtvrtek na 90 minut zaměstnali USA před volební debatou. Bohužel pro Evropany neměla smysl. Nemá cenu se k průběhu debaty vracet. V pátek byla debata široce rozebírána všude možně. Jenom v New York Times debatě věnovali v řadě článků přes 8000 slov, čili přes 50 000 písmen. Co je důležité? Pro Evropa nebude jedno, kdo bude novým prezidentem Spojených států. Volby v USA Evropě v ničem nepomohou. Za Bidena i za Trumpa nejdůležitější bude, aby USA na americko-ruské válce vydělali. Nezapomeňme, že 45. prezident Trump v čas jeho vladaření stáhl armádu USA z Afganistánu. Potom 46. prezident Biden již měl jen tu neblahou čest, aby evakuoval z Afghánistánu zbytkový kontingent. Trump nechal stáhnout vojáky a žoldáky, jinak řečeno kontraktory, ne proto, že by byl mírovým aktivistou, ale proto, že afgánská kampaň byla pro spojené státy ztrátová. Pokud jde o válku na Ukrajině, má ziskový potenciál, pokud to vezme Trump do ruky manažersky správně. Jestli je tam prorusky orientován či ne, nehrá vůbec žádnou roli, to jsou jenom povrchní spekulace. Válka manažéra. V New York Times ve čtvrtek 276. vňukají, jak zlý, tam plhal. V divokém zkreslení faktů pan Trump nepravdivě tvrdil, že pan Biden vybízel Rusko k útaku na Ukrajinu, protože se pan Biden soustavně snažil získat podporu pro Ukrajinu a jeho administrativa podnikla aktivní kroky, aby varovala ruského prezidenta Vladimira Putina před invazí. Bývalý prezident Donald Trump nepravdivě tvrdil, že prezident Biden pozbudil Rusko k útoku na Ukrajinu. V jiném textu v New York Times.com jiný autor popisoval jiné sklouvislosti rusko-ukrajinského tématu. Když mluvil o válce na Ukrajině, zdálo se, že si pan Biden pletl pana Trumpa s panem Putinem v tom, co řekl. Když se podíváte na to, co Trump udělal na Ukrajině, on ten chlap řekl Ukrajině, řekl Trumpovi, dělejte si, co chcete, dělejte si, co chcete. A přesně to Trump udělal. Putin ho pozbudil, dělejte si, co chcete a Putin vstoupil dovnitř na Ukrajinu. Že je text chaotický? Samozřejmě. Biden chtěl říct si něco v tom smyslu, že Trump jako prezident řekl Putinovi, ať si dělá na Ukrajině, co chce. Televizní debata Bidena s Trumpem je bez inspirací. Inspirací k otázce, protože jedno jaký trouba v USA se stane příštím prezidentem. Evropa, nejen EU, na politiku USA v nejbližších letech, neli desetiletích, těžce doplatí. Stáváme se americkou politickou kolonií. Pro Bidena i Trumpa je Evropa jenom prostředkem k posílení USA. S necenzurovanou pravdou pojďme k jinému tématu. Globalisté chtějí dát cenovku všemu v přírodě, od vody, kterou pijeme, až po vzduch, který dýcháme. Minulý týden proběhl každoroční letní Davos, jak se někdy říká letnímu srazu Světového ekonomického fóra v Číně. Právě toto setkání globalistů a jejich loutek je potvrzením, že nic jako multipolární svět neexistuje. Srazy v Číně jsou sice primárně zaměřeny na azijskou politiku a podnikání, nicméně i zde je prezentována globalistická agenda, aktuálně zejména zaměřená na plnění cílu agendy 2030, od které zatím neustoupila ani jedna země. Nikým nevolení globalisté ze světového ekonomického fora říkají, že přírodní systémy jsou konečné a měly by být zařazeny do rozvahy, protože nemůžeme podnikat na mrtvé planetě. Na výročním zasedání světového ekonomického fóra nazvaném letním Davos řekla ředitelka institutu pro vedení udržitelnosti na univerzitě v Cambridge, Lici Houperová během panelové diskuze, že každá část ekonomiky závisí na přírodě a že musíme uvést přírodu do rovnováhy, abychom ochránili přírodní systémy. Podle Hooperové nejsou současné modely ekonomického růstu na této končící planetě udržitelné. Zakladatel Světového ekonomického fora Klaus Schwab pronesl během úvodního prvu podobná slova. Řekl, že existují v uvozovkách limity růstu. Odvolává se na stejnojmenou zprávu římského klubu z roku 1972. Šváb zmiňuje jako řešení technologie čtvrté průmyslové revoluce. Podle něj bychom měli zelenou ekonomiku vnímat jako velkou příležitost pro lidstvo. Huperová také řekla, že bychom neměli přemýšlet o přírodě jako o svobodné a neomezené. Každá část ekonomiky je zásadně závislá na přírodě, včetně vzduchu, který dýcháme, vody, kterou pijeme, půdy a oceánů, které potřebujeme pro potraviny, které konzumujeme, minerálů, které potřebujeme pro technologie a další infrastrukturu, řekla. Během diskuze navrhla výkonná ředitelka Centra pro přírodu a klima světového ekonomického fora Gim Huayneo zavést daň z přírodních systémů, jako je voda podobnou daní z CO2. Nikým nevolení globalisté chtějí dát cenovku na všechno v přírodě od vody, kterou pijeme, až po vzduch, který dýcháme. Nakonec, co jiného než zdaněný vzduch, jsou uhlíkové daně, které chce časem EU uvalit prakticky na každé zboží a službu. Proč tedy ne i za to, že vydechujeme CO2? Spoluautorem knihy Limity růstu, kterou výše zmínil Klaus Schwab, je jeden ze zakladatelů římského klubu Denis Mádovs, který tvrdí, že je třeba zredukovat obyvatelstvo o 86 Uplynulý se z Světového ekonomického fora tak podpořil právě tyto vize. A k tomuto článku jsou přiložena tři videa. A teď pojďme na horký východ Evropy. South Front včera zveřejnil zprávu, ruské rakety zničily v Charkově ukrajinský vlak z tanky a doplnili dvěma videi. Ruská armáda zaútočila na vlakové nádraží v Charkovské oblasti, kde kievské jednotky vykládaly vojenské vybavení. Videozáznam útoku se objevil na internetu 30. června. Na záběrech je vidět, jak taktické balistické střely Iskander M dopadají na několik vlaků na nádraží, včetně jednoho naloženého několika hlavními bojovými tanky. Mezi tanky zničenými při útoku bylo údajně i několik tanků Leopard 2 německé výroby. Ukrajinská vojenská technika měla být údajně před odhalením a zničením odeslána na frontu v Charkově. Oden dříve byl podobný útok zaznamenán v záporožské oblasti. Několik Iskanderu M zasáhlo vlak, kde kijevské síly soustředěvaly vojenskou techniku. Při útoku byly údajně zničeny obrněné transportéry a systémy protizdušné obrany. Střela Iskander M má dolet téměř 500 km. Může být vyzbrojena různými konvenčními hlavicemi, včetně hlavice s kazetovou municí hlavice se zvýšenou explozivitou paliva a vzduchu, vysoce explozivní fragmentační hlavice, zemního penetrátoru pro ničení bunkrů a elektromagnetického půzního záření pro protiradarové mise. Vysoce manévrovatelná střela je naváděna pomocí inerciálního navigačního systému GLONASS. Může být také vybavena optickým vyhledávačem s digitalizovaným systémem korelátoru mapování oblasti pro koncové navádění. Rusko zvýšilo výrobu raket Iskander M po zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině před více než dvěma lety. V posledních měsících se ruská armáda začala na tuto střelu více spoléhat při rychlém zaměřování nově objevených vysoce cených vojenských zařízení. A ještě jednou z téže oblasti a na to též téma. Pokud se podíváte na internet, tak si můžete na portálu TopWar.ru přečíst článek. Na internetu byly zveřejněny závěry, které ukazují, jak ruský protitankový raketový systém Iskander M zničil raketový systém M-270 Mars, který Západ dodal kijevskému režimu. Tvrdí se, že ruské armádě se pomocí letecké průzkumné techniky podařilo identifikovat polohu hangáru poblíž osady Ševčenko v Mikolajivské oblasti, který byl využíván ozbrojenci kievského režimu pro rozmístění amerických MLRS, načež byl objekt okamžitě zasažen raketou. Spolu s americkým zařízením MLRS byla zničena i tankovací cisterna – na záběrech jsou vidět dva rozsáhlé požáry a sekundární detonace munice. Je pozoruhodné, že tento záznam je prvním případem zničení amerického zařízení M270 MLRS v zóně speciální vojenské operace zveřejněným na internetu. Na rozdíl od MLRS HIMARS, což je kolová verze tohoto konkrétního systému, je pásový M270 schopen nést dvě taktické balistické střely ATAK MS nebo dva naváděcí balíčky řízených střel GMLS na jednou. Mezitím se uvádí, že podle zprávy Královského londýnského analytického centra se přes veškeré úsilí západu nepodařilo podkopat zbrojní výrobu v Rusku, ba co víc, Moskvě se podařilo zvýšit výrobu klíčových zbraní potřebných k zásobování jednotek účastnících se speciální operace na Ukrajině. Podle britských analytiků, přestože Spojené státy a jejich partneři zavedli řadu sankcí ve snaze odříznout Moskvu od dodávek klíčových dílů potřebných pro výrobu zbraní, Rusko prudce zvýšilo výrobu dělostřelecké munice, křižujících a balistických raket a bezpilotních letounů, Což dokazuje nízkou účinnost západních sankcí. Tak dál. Jenom krátce ke včerejším francouzským volbám, a vycházím ze zprávy vydané ČTK, i když ta zase z toho, co zveřejnilo francouzské ministerstvo vnitra. V nich získalo 75 poslanců mandát v Národním schromáždění už v prvním kole nedělních voleb což je více než desetina z 577 mandátů a výrazně více, než bylo obvyklé v předešlých volbách. Velký podíl na to má vysoká účast, která činila 66,71%. Já sice nevím, respektive vím, proč je u názvu politické strany Národního združení Marín Le Penové vždy dodatek krajní pravice, ale naše a vůbec ta globalisticko liptardí média tento narrativ s oblibou používají inu oblíbené nálepkování. No tak tahle krajní pravice Národního združení Marín Lepénové získala 37 mandátů, Levicová koalice 32, jak vyplývá z údajů francouzského ministerstva vnitra. Pro zisk křesla už v prvním kole potřeba mít přes 50% odevzdaných hlasů, a hlasy zároveň musí představovat alespoň 25 registrovaných voličů. Tyto podmínky splnilo 37 kandidátů Národního združení a mandát už získala i šéfka jeho poslanců Marine Le Penová v Pade Calais na severu Francie. Tam dostala 58 hlasů. Její strana bodovala zejména na severu země a pak také na samotném jihu a celkově. Má Národní sdružení 29,25% hlasů, její spojenci další 3%. Levicový blok Nová lidová fronta v neděli získal 27,99% hlasů a 32 mandátů. Své místo v dolní komoře parlamentu obhájela například šéfka poslanců strany Nepodrobená Francie Matilde Panotová, šéf socialistů Olivier Faure, anebo Sandy Rusová za zelené. Vládní tábor dostal 20% hlasů a jen dva její kandidáti se probojovali do parlamentu už v prvním kole. Většina členů vlády má ale obtíže. To píší francouzská média. Poměrně solidní pozici do druhého kola má ve svém obvodu UDSN premiér Gabriel Attal, který získal téměř 44 hlasů. Jeho minister zahraničí Stéphane Sejourné vede v sousedním okrsku s 640 a minister vnitra Gerard Darmano získal v okrsku Nord 630 hlasů a na paty mu s odstupem necelých dvou bodů šlape kandidát Národního združení. Druhé kolo voleb ve všech okrescích, kde nikdo nezískal mandát v prvním kole, se uskuteční 7. července. Právě druhé kolo rozhodne o složení Národního schromáždění a tedy i o budoucí vládě a orientace Francie v dalších pěti letech. Kvůli složitému systému jednomandátových okresků jsou odhady celkových výsledků velmi složité a nepřesné. No a když už jsme u těch voleb, tak něco od nás. Kde jsem si přečetl, nebo jsem slyšel, nevím, že Šojdrová nechá přepočítat výsledky eurovoleb. Říká, jde mi o důvěru voličů. Šojdrová totiž svou stížností spochybnila zvolení Ondřeje Koláře 109. Kolář byl šestka na kandidáce spolu, Šojdrová devítka měla však více preferenčních hlasů a ke zvolení chybělo jen málo. Kandidát TOP 09 měl podle publikovaných výsledků Eurovoleb 31 623 preferenčních hlasů, Šojdrová 32 447. Názor prý změnila kvůli důvěře voličů. Ať už to přeskoumání dopadne jakkoliv je potřeba, aby byla důvěra voličů ve smysl voleb. To byl důvod, proč jsem dala návrh na přeskoumání, přestože z toho nemám radost, sdělila Šojdrova a také řekla, že o přeskoumání prý mimo jiné usiluje i kvůli Kolářovi. Prdla z kvůli důvěře voličů, ti mohou být ukradení a už vůbec nevím, proč kvůli tomu amerikanofilskému rektálnímu alpinistovi. Prachy jsou v tom. To víte, přijít kvůli tomu bouračí pomníku Kolářovi o výnosnou trafiku je pech. Na druhou stranu, pokud uspěje, tak to bude mít negativní dopad do migrační politiky, protože zase nebude mít čas se starat o ty třicetileté fousaté syrotky bez doprovodu, a to je tragédie. Také slyšíte ten srdcerivný pláč těch chudáků opuštěných, A teď si dejme komentář Jindřicha Kulhavého. Když se tlačí na pilu. Naivní představa o porážce Rusů na Ukrajině probouzí fantazii u řady mediálních šamanů. Unikátní schopností vidět jasná vítězství Ukrajinců oplývá především Fórum 24 a novinky, obojí prezentované extrémně proliberálním seznamem. Podobně zaslepení jsou politici, o čem svědčí sestavování vedení Evropské unie zcela zjevně protirusky a konfrontačně naladěného. Stráta smyslu pro realitu je prostě novodobou normou na našem kontinentu, postihuje však celý západ. Zelenský bije na poplach, schání peníze a zbraně všude kde to jde. Část ze získaných financí mizí v jeho kapsách další jejich nepodstatný díl na účtech těch, kteří k ním mají přístup, zbytek v jámě nazvané válka. Kijevskému diktátorovi se nedostává ani lidí, což je v rozporu s tím, kolik v uvozovkách válečníků jsme viděli v ochozech Evropského fotbalového šampionátu. Tam v celku veřejně hajlovali a byli za vlastence. Pak je plno dalších u nás, v Polsku a na Slovensku. Ti válči často proti Rusům nechtějí a za Zelenského už vůbec ne. Mnoho jich je tu už dlouho, většinou pracují a ti rozumní nejsou problematičtí. S nově příchozími je to složitější, je mezi nimi dost vychytelých, využívajících velkorysost neschopné vlády. Na frontovou linii tak už moc lidí nezbývá. Ani množství dodané munice a techniky personální nedostatek nevyřeší. Jak jsme již dříve psali, Chorvaté se na případnou válku připravují zavedením povinné vojenské služby. To je vlhký sen i militantní ministrině obrany Černochové a s ní výjimečně souhlasícího náčelníka štábu Řehky. Také Poláci si postupně zavádí opatření předcházející případné mobilizaci a vedení jejich státu patří k nejagresivnějším odpůrcům Kremlu. Scénář možné války počítá s úkrytem politiků a jejich rodinných příslušníků do bezpečí, umírat mají jiní. A k tomu je třeba říci, že před moderními zbraněmi, kterými disponují Rusové, není moc možností úkrytu, což si možná všichni ti váleční štváči neuvědomují. Zároveň je možné tvrdit, že zdaleka ne každý Čech by šel dobrovolně bojovat proti Slovanům a Rusům. Dá se očekávat velká vlna rebélie. Rozhodně jednodušší svehnout vládu posílající na smrt naše muže, otce a syny, než je nechat krvácet v cizí válce. Evropská unie vytváří hysterické prostředí. Pravdou je, že i politici tvářící se jako kritici EU hovoří o Ruské federaci jako o agresorovi. Někteří potichu jako Orbán, jiní hlasitěji jako Babiš a Fico. Ale těch odvážných, kteří by vystoupili veřejně a dokázali by skutečně realisticky analyzovat situaci a historickou posloupnost a oprávněné důvody ruské speciální vojenské operace, je naprosté minimum. Bohužel, vzpomeňte si, kdo u nás parlamentních i neparlamentních stran nazval tuto vojenskou akci Moskvy jako oprávněnou obranu rusky hovořících a kijevským režimem terorizovaných občanů východní Ukrajiny. Kdo nazval minské dohody jako porušené Ukrajinou i Západem a Majdan uznal za akci americké CIA? Reálný popis najdete většinou u se státem nic nemajících analytiků a paralelních médií. Nejsme idealisté. Ruská federace z pohledu mnohých specifická, nicméně prošla vývojem a se sovětským svazem z dob Brežněva má málo společného. Mezi nové aktivity Západu patří snaha zabavit ruský majetek v zahraničí. Nejvíce po něm touží Poláci a pobaltí. Pokud jde o ten soukromý, Putin se musí usmívat. Už nějakou dobu vyzýval oligarchy k větší solidaritě s rodnou Hroudou. Takže to bude spíše jako jistou formu testu pro ně. Jiné je to se státním majetkem. Tam lze očekávat proti akce. Přeci jenom i v Rusku zůstal po západních společnostech nějaký ten majetek, o jehož vrácení lze maximálně tak snít. A západ i ať se modlí, aby si pro ten svůj rusové nechtěli dojít. K výše uvedenému se vztahuje ještě jedna událost. Vznikla nová frakce v Evropském parlamentu. Hlásí se k ní Orbán i Babiš, rakouští svobodní. Byla i hned označena jako proruská. Opět se ukazuje záměrná manipulace. Ani Orbán není vůči Rusku extrémně loajální, spíše to lze nazvat jako jistou zdrženlivost a politickou obezřetnost. U Babiše nesmíme zapomenout na Vrbětice, které vyústily v diplomatickou přestřelku a ochladnutí vztahů mezi Prahou a Moskvou. Nazývat novou frakci jako proruskou je prostě drzost. Spíše jde o další špínu hozenou na kritiky eurounijního systému. Prázdniny tak začaly poměrně ostře. Přesto budeme doufat, že kauza Ukrajina skončí nakonec dobře, tedy bez rozšíření konfliktu a úspěšným jednáním. Možná jsme naivní, mír západ nechce. My ano. Před posledním příspěvkem je dnes komentář Jana Kellera. Ten míní, že je škoda, že přebory v pokrytectví nebyly zařazeny jako nová sportovní disciplína na Olympijské hry. Fialová vláda by bodovala. Pokud něco doopravdy udivilo ty z nás, kteří v roli ukázněných diváků sledují dění na peknech, jež si říkají demokracie, bylo to náhle vzplanutí pocitu vlastenectví, který se zmocnil všech špiček pěti koalice. Hluboké pochopení pro národ a národní soudržnost vyzařuje už po několik dnů z členů Fialovy vlády. Podivnou shodou okolností ve stejné době, kdy se rozhoduje o osudech korespondenční volby. Ještě docela nedávno se řadila slova jako vlast a vlastenectví do kategorie věcí v lepším případě beznadějně zastaralých, v případě horším krajině podezřelých. Zdálo se, že pokud vůbec existují nějaké národní hodnoty, Patří do etnografického muzea, někam do zaprášených přihrádek mezi místní kroje a regionální nářečí. Najednou se z lavic parlamentní většiny dozvídáme, že pro budoucí fungování naší demokracie naprosto nezbytné radikálně oživit hluboká pouta, která spojují potomky národa napříč celou planetou. Sta tisíce krajanů na všech kontinentech hoří touhou dát co nejsilněji zaznit svému hlasu při rozhodování o osudech nás, Tady doma. Vlastně hoří touto touhou už po čtyři generace, což se nám až dosud z nějakých důvodů tajilo. Peter Fiela a jeho koaliční spojenci jsou připraveni jednou proždy napravit tuto křivdu a umožnit lidem stejné krve, aby promluvili ve věcích veřejných. Bude-li to v zájmu našeho národa, připraví jim třeba i obálky a známku přelepí vlastními slinami, kterými by jinak zbytečně plítvali v parlamentu. Národovecké vzplanutí je tak silné, že donutilo pana premiéra přehodnotit zcela zásadně svůj přístup ke korespondenční volbě. Nebylo to tak dávno, co ji spochybňoval, ba přímo odmítal, když na stránkách Lidovek vyjadřoval obavy z toho, že nové formy hlasování představují obrovské riziko. Pro demokracie důležitá důvěra lidí a taky přijetí porážky jako legální a legitimní. Domníval se ještě 8. listopadu 2020, Dvakrát měř a jednou řeš radil tehdy sociálním inženýrům, kteří by chtěli u nás pořád něco měnit. Ukazuje se, jak hodně současné vládě křivdili ti, kdo oni prohlašovali, že nehájí české zájmy, Kdyby tomu tak nebylo, nedělala by vláda maximum proto, aby nikdo z těch, u koho nelze zcela vyloučit, že by se mohl eventuálně považovat třeba i za Čecha, nemusel v den voleb jezdit kde v cizině až na vzdálené velvyslanectví či konzulát. Zákon byl definitivně přijat. Nyní bude možno do nekonečna se přijít o to, nakolik korespondenční volba usnadňuje volební podvody, do jaké míry pozmění váhu hlasů občanů jednotlivých krajů, okolik zvýší bez tak už nemalou nedůvěru ve fungování demokracie. Snažme se být optimisty a věřme, že i pokud by měli pravdu kritici korespondenční volby, nebudou její dopady nijak významné. O důležitých věcech se stejně ve volbách rozhoduje stále méně a méně. Mohou něco změnit třeba voliči z Kalifornie anebo Texasu, jestliže si voliči z Čech a Moravy sami zvolili ty, kteří si klidně kdykoliv odhlasují změnu pravidel. Odhlasují si ji stejně ochotně jako spoustu dalších věcí, které vůbec neměli ve svých volebních programech. Zajímavější je informace, že tato vláda je schopná v případě potřeby plynule přeladit třeba i na strunu vlastenectví, vzájemnosti, hlubokého pouta národního náležení. Když se to právě hodí, je pro ní češtví dobré. Škoda jen, že přebory v pokrytectví nebyly zařazeny jako nová sportovní disciplína na Olympijské hry. Naši vládní borci by letos v létě v Paříži rozhodně nebyli bez šancí. No a nakonec přichází se svým komentářem Štěpán Cháp. Když zemědělec nemůže usnout hrůzou z velké úrody. Zemědělci si stěžují, že je čeká velká úroda, bá přímo naříkají. Bojím se, že když bude sklizeň dobrá, tak bude tlačit na cenu, řekl Mladé frontě dnes předseda Zemědělského slouzu České republiky Martin Pícha. Očekávám zvýšený počet žádostí o dotace, protože příliš velká úroda se musí něčím krýt. Ozvat by se měli i v lékaři. Celý ten apokalyptický systém by pak mohla završit tisková konference ministra zemědělství, kde by úžasný lid spravil o rozdojení cvrčka toho pokrmu budoucnosti. Pan Pícha, nevěda, že předchází pád, svými slovy dává na modlení, aby polnosti české sežehla krutá řeš krupobytí, či aby se kapří polnosti rozlili do polností sedláckých všechnu tu úrodičku zničit, aby byl nedostatek, aby cena letěla do nebíčka, aby pícha, co pádu předchází, si mohl mnout ruce a do médií naříkat, že úrodička popelem lehla a že vyšší moc a že by to chtělo nějaké dotace kompenzační a tolik, Tolik senzační, protože sedlák sedlák, ten se změnil na zemědělce, už ani rolníkem není. A už zemědělcům slibují úlevičky. Z Ruska, Běloruska, ba i z Ukrajiny jsou obilné veletoky zavřené, z ní vyšších míst přes i dnes, tech nebude přesícen ale hladov. Ceny zemědělcům porostou, trh bude ujařmen plány vechnostenskými, na vagónech snad konečně plombičky a ukrajinská úrodička nechce probíjí na blízkovýchodní či africký trh, kde jsou ceny daleko, daleko nižší. My se dál ku potěše zemědělce i obchodníka s píchou i v pádu budeme rochnit v pomejích, které jsou o tolik, tolik dražší. Už jen proto, že jsme si je dávno před nákupem předplatili na dotacích. Na každý hektar přesně vyměřená dotace, na každý krtinec sloupek v žádosti o podporu. Podívejme se jako kněžna Libuše do budoucnosti a hledejme v ní toho našeho přemysla oráče nové doby. Je tam, něco kutí na Prahu své umělou inteligencí řízené pastoušky. Světlo světa totiž spatřila jedna agentura zaměřená na zemědělce, kteří své sedláctví a rolnictví nechali zarůst jako neobdělaný úhor a vehli se na zemědělství dotační. Agrína, taky v progresivistických ministerstvech pro úpění z kombajnů nazývají. Tam se, milí zemědělci, zaměřte. Vyplácí takzvané pěstování uhlíkové neutrality v zemědělství. Tam jsou výnosy obdivuhodné. Čím méně emisí, tím vyšší výnosy. Čím méně obdělané půdy, tím větší výplata. Nechat zarůst úhor je cíl, ke kterému všichni rádi spějeme. S píchou s velkým P i píchou s malým P. I tím pádem vstříc uvědomělému hladomoru. Místo kedlubny pěstovat remísky, místo obilí semináře, místo řepy za přísahání na matičku graju, místo brambor přilepování se k silnici. Do kravína jehož obdivovatelky si převzali velnes služba nejbližší kafilérky si vyvěsit plagát Gréty Thunbergové v nadživotní velikosti, aby byla alespoň nějaká vzpomínka na to, že v kravíně kdysi byly krávy a klanět se a klanět. Každá molekula ušetřeného oxidu uhlíku bude oceněna platbou z veřejných rozpočtů. A s agrínou už bude jedno, že svítí slunce, prší a mrznout by mohlo i v srpnu, bylo by to jedno. Agrína chce s podporou Unie uhlíkově neutrální zemědělství. Tam už bude pícha s velkým P jen sedět a přepočítávat nasyslené penízky při pohledu na bílý, kterému bude požírat kdysi úrodnou hroudu. A k uhlíkově neutrálnímu zemědělství míříme. Dotačně se v té unii tak, ale tak pokroutí, že vypěstovat tunu obilí bude pro dobrodruhy. Však v Dánsku už takovým drzým sedlákům zavedli uhlíkovou daň, informovala i dnes nakupujte si pole a louky, staňte se uhlíkově neutrálním zemědělcem, že byste museli rozumět sedlácké živnosti, ale vůbec ne. Budete sedět, přepočítávat peníze, pole i louky budou zarostlé bodláčím, stačí jen včas ze zvyku zakvedlat veřejnou diskusí s prohlášením, že zemědělci mají těžký úděl. Svítí slunce, nebo prší, nebo jsou mrazíky, nebo moc hrabošů. Úroda bodláků uhlíkově moc bohatá nebo příliš malá. Nášky se nezmění, jen cena jídla poroste. Stejně jako hlad unijního rozpočtu. Před hodinou jsme s monitorem začínali. Po hodině s ním končíme. Neb více než 60 minut k tomu nemáme vyhrazených. Takže to je pro dnešek už vše a proto se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou.